To tady je to Hoši, vejpá jako... Hoši, jdem si přečíst rubriku našich vtipů v chatu. Máme to přečíst? Jo, Becky, určitě. Chceme to slyšet. Víš, co odděluje lidi od opic? Středozemní moře. Moje máma? To bylo... Díky, Play. To, nemáš zač. To bylo mírně ofenzivní vůči Africe a neetické. Jim líto. Vtip, víš, co řeknou dva koni, když vidí zebru? Hele, uprchlý jezeň. Jo, přesně tak, Play. OK, jdeme to vědět. Dobrý, už dobrý, už nic, už nebudu číst. Jo, čti to. Můžu? Play, můžu?